Dobrý den, vítám vás na stánku Agro Trnava u Třebíče, u firmy, která se zabývá prodejem komunální zemědělské a lesnické techniky. Rád bych vám představil vozidlo typu AUSA M250M nebo M250MC. Toto vozidlo je komunální vozidlo na svoz bioodpadů, na veškerou komunální práci, motor Isuzu, čtyřkolka. Tady vidíme, že s hákovým kontejnerem. Toto vozidlo může vykonávat jakoukoliv práci, protože na to jdou, je to takzvaný link systém, takže na to jdou veškeré možné nástavby dat. Ať již dopředu radlice, dozadu sypač nebo kropicí lišta, dozadu cisterna. Je to španělské výroby, motor Isuzu, anglická hydraulika, Bosch elektronika. Dobrý den, vítáme vás u firmy Agro Trnava u Třebíče. Firma se, moje jméno je Jaromír Mejzlík, obchodní zástupce. Zabýváme se prodejem zemědělské, lesnické a komunální techniky. A chtěl bych vám představit nosič komunální techniky od španělského výrobce firmy AUSA. Jedná se o nosič AUSA M350H, toto je verze s hákovým nosičem, může to být i třístranný sklápěč. Univerzálnost spočívá v tom, že se dá namontovat jak zimní, tak letní údržba, to znamená, je možno na auto namontovat čelní odmetací kartáč na zimu, sněhovou radlici, ať už šípovou nebo stranovou, potom dále na hákový nosiče možno natáhnout místo kontejneru rozmetadlo inertního posypu nebo soli, potom je možno do cisternu nebo plošinu, montážní plošinu pro výškové práce zhruba do 10 metrů. Auto je vybaveno motorem 2-litrovým Volkswagen, pojezdy jsou Rexroth, hydraulika Bosch. Kabina je dvoumístná, pohodlná pro obsluhu, kvalitní osvětlení, vyhřívaný zrcátka. Co tam ještě dále? Potom dále je to vybaveno čelní upínací deskou pro agregaci různého nářadí. A potom ještě samozřejmě dokonalý výhled díky panoramatické kabině, odpružený sedadla, převodovka je tam hydrostatická a snadná výměna nástaveb během zhruba 20 minut.